Dámy a pánové, vítejte v Boomer Gamingu s Michalem Suchánkem. Dobrý den. Nazdar. Máme tady, znáš tady tu hru? Viděl jsi to někdy? Já, škoda, že nemáme ty kamery tímhle směrem, protože tady je jenom jakési menu a nic jiného tam není. To je to menu té hry? Já vím, ale já z toho neodhadnu, jestli ji znám. No, ale nepředpokládám. Tady je název té hry právě. Pět nocí s Fredem. Ano. To jsem zažil. A měl jsem kamaráda v Sušici, kterýmu se říkalo Freddy, a pět nocí s ním bylo opravdu krutý. I krev tam byla. Jak to probíhalo? Chceš to opravdu slyšet? No, můžeme to slyšet v průběhu hry, hele. Pojď. Jak se asi myslíš, že může probíhat taková noc dvou chlapů, z nich jeden je homosexuál? A ten druhý je slabší. A který jsi byl tady? Ten slabší. Okej. Okay. V průběhu let se to změnilo. Teď už jsem... Ano, bude trápit. Teď už jsi homosexuál? No, a ty jsi ten slabší. Jestli mi jako rozumíš. No dobrý. Hele, hrajeme hry, ne? Jasně, hele, čapni myš. Mami. Dobrý. Tak teďka znáš myš, ne, jak se používá. Většinou po ní jezdíš po stole. Nebudu si to vidět, debile, je to jasný, že to chápeš. Hele, co tady máme za úkol, jo? Když tady s myší pojedeš tady dolů, tak ti to ukáže kameru. A ty tady kontroluješ, tady ty postavičky. Je tady momentálně jenom jedna, protože další jsou na útěku a jdou si pro tebe. A ty si tady během toho celého toho střediska, ve kterém se to celý probíhá, Fazbearova pizzerie, tak jsou tady ty roboti, kteří utíkají a jdou za tebou a když se k tobě dostanou, tak tě zabijou. Ne? A ty se snažíš monitorovat, kde jsou. To je zrovna ten... Zlej. Ten Freddy. Freddy. To je zrovna ten Freddy, který si pro tebe půjde a natrhne ti prdel. No ale hlavně mu zabrně, aby se k tomu vůbec dostali, jo. Jo. Takže momentálně nikde není, ale další jsou nikde na útěku. Takže ty si můžeš rozsvítit tady občas, jestli tam nikdo nestojí, já už tam nikdo bude jenom stát. Zeptat. Já jsem tady proto, aby ty jsi mě naučil nějakou hru, nebo proč já vlastně? Já ten koncept ještě pořád nepochopil. Oni nás tady vždycky posadějí, začneme toho hrát nějakou hru, ono najednou si tady povídáme a oni to vydají potom jako součást pořadu, jo. Jo. Takže to spíš řekni ty, a jen tak mezi řečí jsem pozval, a teď se jako bavíme o tom, a jen tak mezi řečí mi řekneš, že mi nějaký robotický medvěd natrhne prdel. Je to trošku zavádějící, uznávám. Zavádějící to je v každém případě. Tak začnem. Tak mě hledá medvěd. Hledá tě medvěd a ty monitoruješ, kde zrovna on je. Aby... Ve chvíli, co když bude tady ve dveřích, ty si můžeš posvítit. Teďka tam nikdo není, ale kdyby tam náhodou někdo byl, tak zmáčneš tlačítko, to červený, ty dveře. To se zavřou. To se zavřou, no. Mám to udělat, když tam nikdo nebo... No, když tam někdo bude, tak určitě zavřou. Já teď jenom chci něco říct, já jsem postavil do okamžiku, kdy poprvé před sebou, tak tady něco jako vidím, takže pak když ty otázky přijdou nelogický, já říkám jenom protože nevím, co mám dělat. Je to naprosto... možná blbě ptám, jo. Tak mě se ptej. Dobře, tak co teďka bude? Co mám dělat teďka? Já bych teďka monitoroval, jestli se náhodou nikdo neblíží. Monitoroval, jasně. Sledoval bych tu kameru. Mm-hmm. A nenechával vybíjet baterku, kterou celou dobu tady svítíš, protože tady máš využití. Já to nevím, využití. Ale já to mi řekl teď zase, že jo. Takže tohle světlo není připojené jako na elektrárnu, ale ta baterie, jo? Mm. Celou dobu jedeme prostě ze záležitým zdroje. Na baterky, to vypnu, ty. Zblázen, ty. No a tady mám tato... Aha. Hele, Freddy pořád tady je. Pro tebe dobrý. A já mám myš jenom na klikání mezi těma... No, tady si ťukej na ty kamery a divíš prostě, kde jsou. Třeba je tady nikdo zřejmě není. Ale jak pak já, když je tam uvidím, tak jak odejdu? Jak odejdeš? Ty neodejdeš, ty se musíš zabarikádovat. Nebo zabarikáty mi na začátku z té hry, musíš vysvětlit, jako co mám dělat. Já mám pocit, že začátek hry a říkám, co máš dělat, ale kdy jindy se pak si nějak zabarikáduješ, ale já nevím, jak se barikáduje. No to jsou ty dva, to červený tlačítko, zavřu dveře. Tomuhle ty říkáš za barikáda, dveře. Jsou železný a myslím, že se jen tak nikdo nepochází. Barikáda, když jdeme tramvaj, hodíš ji do prostřed ulice, na to naskládáš popelnice a dležební kostky. Zabouchneš dveře, zabouchneš je. Barikáda. Mimochodem, tady ten si pro tebe jde taky. Myslím se, že to jsou kolečkový brusle. Já ale fakt nevím, co mám dělat jako. Klikej, ťukej, hledej. To přece ta hra nebude o tom, ale, že jenom takhle klikám. No v podstatě je. Hele, tady oni začínají, tady seš ty a ty takhle s pomocí těch kamer zjišťuješ. Teď poprvé si mi třeba řekl, že tady to jsem já. To jsem třeba vůbec neviděl ani. No ona ti to říká i ta hra, já to nemusím říkat vlastně. Jako, jestli to nechceš jako vůbec říkat. Ne. To je to špatný, já budu jenom takhle klikat. No, tak tady jsem já, to jsem v tom...
takhle si najedu na to. Zkus teďka se podívat jako doleva třeba, jestli tam náhodou nikdo není. Zkus jenom rozsvítit tady to. Dobrý, nikdo tam není. That's hype. Počkej, fakt musíme ten princip říkat jinak. Ta hra je o tom, že se k tobě tady do tohohle prostoru nesmí někdo dostat, že ty vlastně jenom zavíráš a otevíráš dveře, to je celý. V podstatě jo, ale ty musíš načasovat to zavírání tak aby si nevybil baterku. Baterku. Já jsem furt myslel, že už někam půjdu. Jako, ne, ty nikam nechodíš, ty celou dobu tady budeš sedět na zadku, jsi hlídač tady toho střediska. Na začátku? Ty ses neptal. Řekl jsem něco špatně. Já jsem přemýšlel, jak zneužít odpovědi, ty ses neptal. Ne, prosím. Takhle jsi to řekl, takhle to udělal Freddy. Ty ses neptal. Nebo spíš on se neptal. Pro boha. Je to napínavý, veď? Je to hodně napínavý, no. No, tak nic, ty vole. Já to dělám proto, aby si se na Primaculu vydělal nějaký prach. Rozumíš, to klikám, teďka klikám jenom z toho důvodu. A já takhle, je. Proto jste mě nutili, abych se vzal ty sluchátka, abych se strašil, a byl to tvůj nápad. A proto on to do mě celou dobu sral. Já bych se i proto ty se snal, když jsem na tebe udělal tak, že už jsi věděl, že máte na mě připravený nějakýho mrdacího medvěda, kterýho se leknu. Ale jo, o tom měl být celý kluci, tím. No, vymyslel jsem to dokonce i já. Já vám něco řeknu. Já bych i vám udělal radost, Alexe, ale já jsem se lekl jenom trochu, protože jsem nedával pozor. Že jsi byl už začal si být nějaký podezřelej totiž. Já jsem začal jenom držet hubu, aby si měl prostor se zapustit do hry. Najednou mi to tak jako začalo, ale nevěděl jsem, že to jsem ještě nevěděl, že opravdu je to přichystaný. Tě co řeknu, já to nenávidím, to lekání. A když mi třeba děti, vy si všichni myslíte, že to je sranda, jo? Že uděláš někoho bav a já, mě to jednou zabije. A vy pak budete litovat toho a budete si říkat, ty vole, mi mu tam dali toho hrocha. A on se jako lek a když odcházel, říkali mu špatně. No a zítra to má ve strašnicích rozloučení, ty vole. Budete na to všichni myslet. Až, jo, teď jsem naštěstí se nalek, že jsem to jako zvládl. Ale já s tebou natačím. Ale by mi je, ty vole. Já s tebou natačím po druhý a už zase zmiňuješ nějakou smrt, že zítra najednou budeme zjišťovat, že máš pohřeb. No. Ale to nějak provází životem, ne, ta smrt. No, není to nic příjemný. Chceš zkusit ještě jednu noc? Tak jo. Zlatý Freddy, ty vole, co mě klátil v sušici. Co jsem dal? No, to nevadí. Novou hru, no. No. Já jsem chtěl dát continue. Aha, ty jsi řekl, chceš to znova, tak jsem to bral jakože... No, já jsem to řekl málo, transparentně. No. Musím říct tady. Ne, musí... Hele, to jsou všechny ty postavičky, které si pro tebe... Ty vole, to... Které si pro tebe jakoby mají jít, jo? Jo, rozumím, točíme to znovu, celý už teďka normálně i s návodem, kdy už nebudeš dát... Ano, no, tak ne, dobrý. Že už to nebude ohýbač Freddy, který se pro tebe přijde a neptá se. No, pojďme ten díl zachránit teďka něčím. Tam už asi nic nebude. Nevzdávej to, ty vole. Vedeš tenhle ten pořad, jsi... Já jsem to neskušený mlíko tady, ty jo. Ty jsme dva, ty vole. Neskušenej, ale... Hele, pojďme... Budeme dělat, oni to natáčej. Pojďme aspoň projít tu noc, ať můžeme říct, protože jsme uspěli v té hře a tím pádem jako nemůžeme za to, že ta hra byla nudná. Chcete tam zase klikat na ty kamery? Ne, hele, já bych teďka nečumil na chvilku na kamery, protože oni jako nikam nechodí, tak prostě... Protože i když čumíš na ty kamery, tak využíváš tu svoji baterii. Řekl si slovo, co jsi to řekl? Baterii, no jasně, že baterii. Klasický český slovíčko, ne? Ty jsi řekl bateriu. Ale co se překlep, ne? Scénáři tady vidím jasný překlep. Bateriu a promiň, to omlouvám se, zapomínám. Na sebe. Jsem to myší. Nerad zajel dolů. Takhle, aby si občas jako koukal, jestli tam jsou. Pořád tam jsou. Myslím, že nemám nikam koukat, že mám být...
Jak to mám udělat, abys to, tu hru hrál a přitom... Takhle, tvůj úkol je kontrolovat tady ty, jestli jsou na svém místě. Pokud tam nejsou hraně, se tomu, aby k tomu přišli. No a ty jsi mi řek, všechno vypadá dobře, můžeš jít zpátky na recepci nebo něco takového. No, protože oni tam byli, takže vždycky, já bych dělal to, že takhle bych chvilku čuměl do větráku, jo, pak bych se zase vrátil a jo, jsou tam, super. Jo, tyhle ty, jo, no, takhle, oni no, jsou jenom v jedné místnosti. A takhle si jenom kontroluješ, oni jsou zatím jenom v jedné místnosti, ale až tam jeden z nich nebude, tak víš, že se potuluje po té pizzerii. Jasně. Já jsem zase zapomněl, že jsme v pizzerii. Ty kytarista? Ty kytarista, ale viděl jsi takový, ono to bylo snad v Americe strašně populární, že prostě tam jsou kapely, který jsou nahradí a dělají prostě show tady ty roboti, aby nemuseli platit prostě nějaký reální hvězdy. A dětka na to prostě chodí, žerou toho pizzu a ta? Prostě jásají prostě jo, Freddy! Vem si moje triko, Freddy! A házejí tam prostě na ty roboty prostě trička, no. A pak jim Freddy udělá strašlivou věc. To udělal jenom tobě. To se snad normálně neděje. Ale on je díl Five Nights at Freddy's, kde máš celou dobu jednoho tady toho robota, Freddyho jako kamaráda. A on má takový otevírací bříško, do kterého se mu můžeš schovat. On je kámoš, on tě hlídá před těmi ostatními. Jo, yeah. On je najednou dobrý. Yeah. Po 9 dílech. Kdy tě celou dobu morduje. Tak po 9 dílech čeho? No ono je tady 9 dílů toho FNAF. Myslím, že můžu nějakým seriálu. Hele, jeden zmizel. Jeden zmizel, tenhle ten vlevo. No, tak teďka hledej. A teď nevím, odkud přijde, je to ta? No, co? Takže ty hledáš teďka po kamerách, kde se potuluje. Takže ty koukáš teďka jedničku. Jo, no vidíš, teď mi to začíná docházet, tyvo, to je ne... Tady je, hele, zrovna našel. To není on. Je tam on, tady. To víš, jak to víš, že to je on? No, vypadá jako on. A hlavně tam předtím, víš, já jsem tu hru už jednou hrál, takže já tuším, že to je na stejném místě, jo. Ne, oni chodí, jo, ale prostě občas se zastaví na pětce, občas na sedmičce, občas no, na trojce. Na sedmičce no. Mejdan. Takže hrál. Teďka víš, že máš hlídat tuhle kameru a tuhle kameru, protože tam jsou zatím ty dva robůdci. Jo, jo, on tu pro jistotu, ne, nemám, jako ty... Víš, že jsou tři zatím, aha. Jsou tři, takže jenom si hlídáš jsou dva tři. V tom tady. Yes. A další dva jsou tady, máme napočítáno do tří, super, můžeš to dát zase na chvilku dolů a šetřit bateriu. Baterii. Jo. Máš občanku tady? Mám, ne. Ještě občanku nevydali. Ale tyhle ty vtipy, jako, ty ti do světa jako nepomůžou. Mě ještě občanku nevydali. To já myslel, že takhle se dostaneš do té televize? Tak tudy ne, tímhle ne. Prčit, každý bych někdo říká, jak se to dělá jinak. No takhle, ale určitě to není, jako máš občanku, mě ještě občanku nevydali. A jo. Teba ten kluk je dobrý, musíme ho vzít do televize. Musíš říct, že vzali třeba, jak, že jste zbavili své právnosti. To už je takový jako uvěřitelnější, že jo? Ty, jak se dělají Fouris? Michalem Sucha. Ale jsem, já normálně tady budu mít z toho takový workshop, nebudeme tady natáčet videohry. Jsem se musíš umět narodit, no. Hele, už tě zdrhli dva. Ano, vím o tom a zapomněl jsem, kam mám klikat. No koukej teďka víceméně všude, protože zatím si našel jenom dva. A proč ty třeba se jako furt bráníš? Co máš za důvod nepřiznat tu Moravu? Ale proč já bych ji... Takhle, já jsem... Co máš víš ty proti Moravě? Já nemám nic proti Moravě. Já vůbec. Mě jenom překvapuje, že to, že prostě nejseš ochutnej, nebo z jakého důvodu ty se za to stydíš, že jsi z Moravy? Já jenom z Moravy nejsem, ale mě by to vlastně jako vůbec ale nevadilo. Nikdo z Prahy neříká, vem si tu bateriu. Fakt ne. Dokonce to neříká nikdo, ty vole, ani z Jihlavy. Kolika Pražáka znáš? Tak jestli jsou všichni jako ty. Což asi nejsou, protože takhle zvyklý na to evidentně nejseš. A ještě jsi tam měl nějakou, jako... Bateriu a ještě něco. Jo, kde? No. Kde se máme koukat? Kam se máme koukat? Ne, kde se máme koukat? Jo, kde se máme koukat? Dívej se doma v obyváku. Jako. Já vůbec nevím, že bych použil tady tu frázi, no, bo tam asi nikde byla. Máka, jo, se šum, jako, asi mi to je. Vám to nedochází, ty vole. Rožně a dej si, chceš si form. No, rožně jsem snad ještě nikdy nepoužil. No, to... A on se tam vrátil, tenhle týpek? Ten tam byl celou dobu. Aha. Ale Freddy se nikam nehnul, ten už je s tebou spokojený, teďka už chodí nový. Dojde nám baterka za chvilku, takže... Já koukám, že jí docela... Dostaneme naloženo ve tmě. Že jí docela... No tak. Musí to být pořád taký překvápko, ne? Moment překvapení evidentně funguje. To super. Hele, tady se blíží... Tady to je
Tetečika, to je kuře, který hraje, já nevím, na co může hrát, tyjo, tady to kuře. Já jsem se o to FNAFku až tak moc nezajímal. A ty jsi ztratil, ne, no jo, a když ty kamery takhle vypadnou, tak to znamená, že se hejbou. Takže možná, že teďka ta čika na té sedmice už nebude. No jo. No pohlase, šla spíš dozadu. Takže pohlase dělá... šla? Pohlase. Jako, že no, šla... pohlase, já jsem, že šla pohlase. Že šla. Slyšela hlas a že se říká pohnula se. No. Pardon. Já se budu tady učit ještě pořádně. Ne, to je divný, to je fakt divný, ale... A co je na tom divný, jo? Tak rozumíš mi, ne? No, rozumím, ale... Tak nad tím přemýšlím, že jo. Co mám dělat teďka? No, já si myslím, že teďka se pěkně vhajzu. Jsi se lek, nebo se směješ, že mi zase napadlo? Já bych si přál, aby se z té hry aspoň jako jednou lek, ale já vím, že to je bez šance. Ale to musím být, to musím být úplně, když od začátku bojuji s tím, že nenávidím tyhle sluchátka, ono to není tak leda byle hozený. Vy jste mi to měli totiž navrvat úplně do uší, že jo? To bych se tuto věla. Ale to nebylo možný u tebe, ty jsi měl hnedka husinu z těch sluchátek. No nic, tak. Já. Tak to bychom měli první. Tyba, takhle selhal, jo. Velký selhání, zklamal si. Zkuste mě vzít prknem teďka třeba ze zadu. Víš, já si myslím, že by to s tebou nic neudělalo. Prostě to udělalo. Jsi úplně jinde. Co by to udělalo? Jako třeba to, co já jsem udělal předtím na tebe, tohle. Tak to bys udělal, jak se leknu. A ty se snalek. No, vidíš ty vole, vidíš tím dopole, vidíš. No, to fakt fungovalo. To funguje. Já nevím, co mám s tebou udělat teda. Zbytečně tady stačilo, abys na mě bafnul u vchodu, ty vole, mohli jste si tohle celý ušetřit. Tak ne, tak se zase vracíme zpátky. Oh, to se to letala prostě. Tak to je pro dnešek celé. Nezapomeňte si zkontrolovat odběr tady toho kanálu. Můžete samozřejmě ohodnotit tady to video dobře nebo špatně. A budeme rádi, když se nám vyjádříte, co se vám líbilo, popřípadě nelíbilo, dole v komentářích. Tak se budeme těšit a uvidíme se zase příště. Ahoj!